Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Berdych. Tomáš Berdych, jeden z nejlepších tenistů naší historie. Mají to 13 pohárů vítězů. Přesně tak. A finalista Wimbledonu, velký Davis Cupový hráč, se rozhodl, že už to nechá. Už došel ten správný čas. Já jsem to před lety taky nechal. Proto tady sedíme. No, proto jsme, jako bývalí tenisti jsme se sešli. Vy jste byl čtvrtý? Jsem byl čtvrtý, ano. Jste byl čtvrtý, já byl někde dolejš, no. Ale to už si nepamatuji. Co nás taky spojuje? Vy mě chcete dát tu raketu? No jasně. Já jsem si to pro vás nachystal, protože já už ji teď moc nebudu potřebovat. To je krásný, ale. Takže jsem vám vzal aspoň na památku. Ne, to je krásný, tak to vám děkuju moc krát. Raketa Tomáše Berdycha, to je něco. Pardon, co je tohle? To je úplně obyčejná kancelářská gumička. A to tam bylo při hře? No jasně. Vy jste tohle tam měl při hře? Já to tam mám při hře a je to tam schválně. A na co to je? To by zase možná věděli tady kluci vedle, protože samozřejmě jak to je podobný jak hudební nástroj. Jak to? Dobře, když vy trefíte ten balón no. A tohle tam není, no. Tak ono to tak jako zvoní. Jo, vy jste to měl a když tohle se tam dá, tak vy neslyšíte to zvonění. Jo, vás rušili vlastní údery při hře. Jsem se potřeba soustředit na něco jiného, a ne, aby mi tam zvonil. Kravál od těch hrání. Já jsem si naopak říkal, že to tam bylo třeba kvůli nějaký rotaci speciálně. Ne. To je lepší, když to tady netrefujete. Tam to je lepší se toho... Já teda často tudy jsem trefoval. Jo. Vůbec, já hledal místa, kde jiný nehrajou. Jo. Ale nebylo to dobrý. No, ale pak máme společnou věc. Vás trápí kyčel, že jo? Mm. Mě trápila taky. Co jste s tím udělal? Já jsem to nechal bejt. A, já taky. Ale mě trápila, když mě bylo 18, tak mě hrozně bolela kyčel. Já jsem kvůli tomu chodil k odvodu, že nemůžu chodit. Jsem jim říkal, oni říkali, že to rozchodím u armády potom. Ale hrozně mě to... A pak to přešlo, tak třeba vás to taky přejde. Tak já doufám, no ale tak mě už není 18, jo. No tak je vám přes, ale je možný, když to nebude teď tak namáhaný, že to dá pokoj. Jo, já doufám, že jo, že... Přeci jenom ta zátěž a toho tam bylo hrozně moc, tak už to... A vy máte oficiální loučení ještě v Přerově, ne? Jako, nebo už jste ho měl? Ne, to ještě... Kariéru. Co? No, já myslím, že to úplně oficiální nebude. Já už jsem oficiální měl, já jsem ho měl teda v Londýně. My tady máme fotku, no, to, a tam vás skončilo nějak hodně. Tam nás bylo víc, přesně. Mě teda nevolali, ale bylo vás tam hodně, no. Jo. Bylo nás tam víc, taky ale... pan Štěpánek, jo. Pro mě to mělo takové jakoby historické spojení, protože já tím, že jsem tam vlastně 6x hrál za sebou, tak pro mě to bylo takový jako... Jo, to místo. To místo prostě bylo... Mělo to něco svýho a proto jsem rád, že to mohlo takhle být. Sice to nebylo při posledním zápase, ale říkám, ty okolnosti zase nějak prostě vedly k tomu, že tohle si myslím, že byla ta nejlepší varianta. Nejlepší varianta. Počkejte, my tady máme nějaký ukázky ze zápasů. Tak jo, tak jdem na ně. Se na to mrknem. Tady máme s Federerem. Tohle jsou teda, my jsme vybrali ty, kde jste úspěšný, jo. No, to jsem zrovna prohrál, to finále. Tohle. Jo. Ale tady budete mít dobrý úder. Jsme vybrali. To ne, úplně tenisová pozice tohle, ale... Tohle s Djokovicem. Prosím vás, tohle to taky jsem se chtěl zeptat. Ano. Tohle byl výborný úder. To bylo hezky. Děkuju. Náhoda je blbec, co? To se občas povedlo. Se zadařilo. Zadařilo. To je právě z toho Londýna. Ale ne, bohužel z letoška. Ne, z letoška. No a prosím vás, třeba tohle, když je to tak dlouhá výměna. Ano. Že jo? Tak člověk už má taky dost, ne, po chvíli. To má, no. Že si říká... Tohle ještě už dej pokoj, jako. A on je tam zase. A on je tam a zase běhá. A zase.
a teď třeba nějaký míče vyhraje. No, to je... A nenapadá vás takový jako takový pocit marnosti v tomhle ty nenapadal? Někdy jo, to jo. Víte, jo. No, jasně. Tam člověk buší a on všechno zpátky. Všechno zpátky, nic neskazí a pak když trošku jenom vám to nejde, tak vás hned zařízne. No tak on je to ohromný nápor na psychiku, to se ostatně o tenise ví, protože tam člověk sám. Já nemůžu střídat, že jo? No. Ukázat, že? No a nebo zí... Někdo jiný přijde. Nebo zí záloha je líná a tu nemám balóny, ale nemám to kam dávat. A na druhou stranu, tak určitě to mají všichni hráči, že jste měl soupeře, který jste jaksi měl menší respekt a větší respekt taky podle té bilance, že jo? A byl někdo, z koho jste byl vyloženě znechucený, jako nemyslím, že byste s ním nemohl hrát, ale že jste si říkal, to bude zase robota. Jo, tak ono to, těchhle je spousta, no. Jo. Těchhle je hodně. To skoro není nikdo, že by člověk si řekl, jo, to bude dobrý. To vyťuknu a odpoledne, jo. To, za hodinku jsem doma, to ne. To právě takových moc není, no, ale já jenom musím říct, že je superový, prostě, že všichni se mě furt jako ptají, že v té době, jako jak je, že ho Nadal, Federer, Djokovic, jestli jako mě to trošku nemrzí, jako že třeba bych mohl mít nějaký ten Grand Slam nebo něco bez nich. Ale zase na druhou stranu, já jsem měl možnost s nima se všema hrát, prostě minimálně aspoň dvakrát vlastně každýho z nich porazit, takže nestěžuju si. Kolik jste měl trenérů? No trenérů jsem měl... Pět. No ono, ale se to asi počase vyčerpá, ne, ty lidi spolu, jak jsou pořád, protože s tím trenérem je člověk hodně, ne? Je, no, ono fakt v těch začátcích, nebo dokud člověk ještě třeba nemá přítelkyni nebo manželku, tak s nima tráví daleko víc času než s ní, že jo. Denodenně trénuje, na turnajích, cestuje, no pořád spolu, takže ono to je... No pozor, a když má manželku? Tak to je takový ten příjemný filtr, který tam člověk má sebou a když skončí na tom kurtu, tak honem rychle utíká, aby přišel na jiné myšlenky. Myšlenky. No, čili trénuje míň trošku už, pan? No to ne. To zrovna v mém případě musím říct, že to žena ta stála za tím, že možná tak nějak ještě i rok možná mi tu kariéru v tom prodloužila, no. Jo. Hmm. No a teďko jste teda řekl, že toho necháte, tak teď máte volno. Mám volno, no. Užívám si ho? Maximálně. Že jo? Pak musím říct, že to je... Myslím si, že to má takový přirozený vývoj, že už asi kdybych tady seděl prostě možná v jiném věku a neměl to tolik za sebou v té kariéře, tak asi by to bylo jiný, ale tím, že fakt nemám, prostě jsem tomu obětoval všechno, co jsem mohl, vyzkoušel jsem, co bylo, tak si ten čas, volný čas si ho užívám prostě fakt na 100%. No a uvažujete o tom, že byste se nějak tenisem zaobíral v budoucnosti? Někteří lidi to nechtějí vůbec, někteří naopak chtějí trénovat. Nebo... Jo, já spíš akorát teď nebudu ten, který jako bude říkat tady nějaký soudy, že jo nebo ne, protože já jsem nikdy nebyl takový ten, že bych to měl úplně extrémně nalajnovaný, že během roku dělám to, dvou to a takhle. Takže určitě teď ne, já si myslím, že teď je důležitý, co bych určitě chtěl, hlavně těm se věnovat i taky těm blízkým, protože ti za těch, ti, co museli obětovat a co museli se mnou strávit za těch x let, tak... A kolik to bylo let? 17. 17 let? 17 let vlastně profesionální kariéry. Předtím nějací junioři, takže ono to bylo podobný, ne tak náročný, ale těch 17 bylo docela výživných. No a partnerka má nějaký představy? Představy má? Jo. No. A co jako? Nemyslím o tom společném soužití teď, když už nehrajete, tak doteďka to bylo daný tím tenisem, že jo? Tak já jenom doufám, že teď, když budu na ní mít víc času, tak jí třeba nepolezu na nervy. No tak to si musíte hlídat. To je... Ale to mají všichni, takže... To je vlastně... Ne, tak oni mluví o tom, že pak někteří mají tu krizi z toho, že když se vypadne z té pračky a najednou je ta prázdnota vlastně, že to je těžší, dokonce říkají těžší pro ženy než pro muže a tak dále. Tak to nevím, já zatím určitě tohle z toho nepocituju. Já musím říct, že fakt si ten čas vlastně mimo to užívám daleko víc, protože fakt člověk má prostor, může dělat věci, na které prostě dřív neměl čas. Ono to zní jako, že tohle běžně si lidi jako můžou dovolit a jako mají na to prostor, akorát, že fakt když člověk začínal na tréninku někdy v 9 ráno, a vlastně s obědovou pauzou a chvíli na odpočinek končil někdy v 7 večer, tak ono to za ten den moc nestihl. No. A jako, že by se jako někdo řekl, rodina, pojďme, jedeme někam na víkend. Nejelo se na víkend, nejelo se na turnaj a letělo se někam na druhý konec světa. Takže teď je na to prostor a já myslím, že to bude hrozně fajn. No tak počkejte, vy jste, kdy to bylo tady v tom Londýně?
To je měsíc zpátky. 16. To je měsíc zpátky, tak už by se čerstvě teďko skončený. Já už jsem měsíc na důchodě. Měsíc na důchodě. Oficiálně. Oficiálně. Ne, ale tak ono, druhá pravda je, že on je tam celý jeden život, který člověk může prožít. Přesně tak, no. Zatímco v tom tenise je všechno jaksi podřízený tomu sportu, a když je vrcholový. Prosím vás, co ty antidopingové kontroly? To jste měl taky, že jo? Ty jsou taky pěkně náročné. To je hrozná věc, ne? Jo, taky, to je spousta lidí si to možná nedovede představit, no. Ale my vlastně jsme museli udávat 365 dní v roce hodinu, kde se budeme vyskytovat den. Aby oni kdykoliv v tu hodinu mohli přijít a otestovat vás na ten vzorek. A na ten vzorek potřebují moč nebo co? Potřebují moč i krev. Aha, čili vy uvádíte takže rozvrh a oni kdykoliv se objeví. Tak. Ale kdykoliv, prostě opravdu jakýkoliv den v roce, ať jsou to Vánoce, svátky, dovolená. Co bych byl v divadle, ale já budu v divadle a oni přijdou do řady a řeknou kontrola. Tak oni by takhle tam stáli v rohu, počkali jo, by, až skončíte. Oni by si počkali, a no jasně, to oni jsou v tom docela trpěliví, no. A kolikrát, jak často vám to dělali? A to se nešlo s nima nějak domluvit? Jako, že by nechodili? No, hele, no, napíšou, že to je dobrý a zastaví se příště. To, tak asi pár možná by se někoho jako našli, co by to chtěli zkusit, ale úplně to nefunguje. No, ale jak často to bylo? Za ten rok, kdybych nepočítal kontroly, co byly na turnajích, tak jich mohlo být třeba jako jich 20, 25? 25, to znamená tak dvakrát za měsíc někde. Jo. Plus na turnajích. Takže to plus ještě na turnajích. Tam je to povinný, že jo? Nebo ne na všech, ne? Ale na většině. Na většině docela, jo. Čili vy jste byl někde na nějakém místě? Ono nejlepší je udávat vždycky ráno, že jo? To je nejistější. To víte, že se ráno zbudíte v té posteli, kde no budete. Takhle, jo, udávat, kde budete ráno. Vy musíte udat hodinu, kde vás můžou zastihnout. Aha. Ten den. Ten den. Jo, tak. Každý den. Takže vy musíte napsat, že třeba od 7 do 8 vás najdou tady v divadle. Abych řekl, nebudu doma, dovolena. A kde jí máte? Tam oni přijedou. Jo. No jasně. Co taky stalo? A to je jedno, na jakém jste kontinentě. Kdekoliv. Kdekoliv na světě. A vás vždycky kontroluje muž jako a ženu, jo, žena. Vždycky. No. Tak kdyby to byla aspoň ženská. No jo, jenom, že to je taky další věc. Teda, když už se vám chce. No. Tak on prostě fakt na ten záchod jde s váma. On jde se mnou. Ale jako ne jenom, že tak nějak jako, že dobrý. Ale jako on tam stojí hodně blízko. Vy jste teďka hodně daleko třeba ode mě. Nevážně. Já bych mu řekl, kde jsi to viděl, vypadně. No? No to snad není pravda. Je? Fakt? Ježišmarja. No? No není to sranda, no. Ale on chce teda jenom moč, jo? Tenhle chce jenom moč. To je představa, že by byl takhle nablízko ještě při jiných potřebách. Tak to nevím, hele. To by mě jako, slezly vlasy. Já myslím, asi, že těch historek by bylo asi spousta, no? To bychom tady seděli dlouho. Ne, to je, a teďko vy tam jste s manželkou a přijede tenhle ten no, nobeček, jo? No, to je taky výborný. A on je s váma v pokoji no, v hotelu. Jasně. Ona spí. Tak ona spí a vy kdykoliv se zvednete, tak on už. Ne, já si jdu pustit televizi a ti řeknu. Ne, doslova. Přesně. No to je, ale tak já bych kvůli tomuhle to nemohl dělat. Ale tak to jo, zase se dá na to zvyknout. No ne, to není zase každý den. A co, když jste to napsal a nebyl jste tam, tak už se mi taky stalo, no. Jo. Dvakrát můžete a po třetí už vás jako vezmou, že jste pozitivní. Já jsem se chtěl zeptat, co kdybych třeba jsem dokázal se rád, že 3-4 dny by to nešlo. Tak on by se mnou furt byl. Jako já a co nevím. By jet, nebo co by pil, co? To už je jeho problém. To bych zase neřešil úplně, to on docela vám jako... No ne, tak mě by to zajímalo. To přitěžuje, takže... No ne, mě by to zajímalo, tak jako, ne, jakou dobu on si na to vyhradil, že jo? On ten vzorek od vás musí prostě přinést, to je jako... Bych mu řekl, hele, tady mám od Jardy načuráno, vem to a jeď a máme oba pokoj. Tak nabízilo by se to, ne? To taky kolikrát napadlo, už jsem chodil, kde kdo by se jako podělil, no, ale pak to zase nejde, že jo? Vy nevíte, co Jarda, že jo, třeba. Já bych si vzal něco zakázaného a co o no, tom? No to je pravda, a pak ještě vysvětlovat, že to nebylo moje to a tak dále. Ježišmarja. Teď Jarda se ukáže, že byl na tvrdých drogách, ale dlouhodobě. Člověk nechce, no. Že jo? A ještě mě řekněte,
A co Davis Cup? Jak vzpomínáte na Davis Cup? To je přece úplně jiný, ne? Je, no. Že jo, to, a to ten tenis je v tom krásný, že je, to není fakt jenom o těch turnajích, který člověk tam hraje sám za sebe, ale že i má tady tuhle tu týmovou soutěž. Týmová soutěž. A tam je to opravdu, to i já vždycky, tak, to bylo tak strhující tím, jak je to. Jo, bylo to nádherný. Fakt já musím říct, že na to strašně rád vzpomínám, protože ty emoce a to, ten zážitek z toho se nedá moc jako při turnaji zažít. Zažít. Jako, přeci jenom tím, že nemáme třeba turnaj vlastně v Česku, tak o to je to taky složitější, protože člověk nehraje před tím vlastně domácím publikem. Ale i tak, prostě ono, ty turnaje nejsou tak, protože tam, že jo, může tam přijít kdokoliv. A na ten Davis Cup většinou jdou opravdu jenom ti, kteří jako fandějí těm tý zemi a daleko víc prostě ta atmosféra je tam prostě taková vyhecovaná a je to super. Jo. Tomáši, děkujeme vám za vynikající reprezentaci. Děkuju moc. Tomáš Berdych!